čas na večeři. Večeře! Mé oblíbené noční jídlo! Proč nikdo nepřijde hlavním vchodem? Nejdražší matko a otče, dnešního večera vynecháme rituální žvíkání. Cože? Oba dospívají tak rychle. Nechtějí se nechat načapat s rodiči. Něco ti povím. Co? Mám to tyž. Je to ohavné. Je to monstrózní. Je to starý Edemsovic karavan. Je čas utužit rodinné vztahy. Co? Pojedeme na poznávací výlet. To je kruté. Dokonce i na tebe. A jedem! Již brzy. Tenhle výlet spojí Edemsovu rodinu jako nikdy předtím. Něco na památku. Objevíte se tam, kde žádný Edems ještě nebyl. Jsme tu jen my a nádherné zvuky ticha. Pozor, výbuch! No, co je pěkný? Edemsova rodina 2. A tady je! The depths of the sea, back to the black Snoop Doggy Dogg, monkey, yeah, the rock. Koukejte! Rád tě vidím, můj čarovný bratranče. Pořád nerozumím ani slovo z toho, co říká. Kde je Kitty? On a věc spí od včerejška jako zabití. Už brzy v kinech.